Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami iti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Vishesha Shunyavadi Paśyanty Satarine Manchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva ca Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Haripriye Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudriyate Nashtaprayeshu Bhagaveshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naishiki. We're reading from Srimad-Bhagavatam. How fortunate we are. Čteme ze Srimad-Bhagavatamu, máme obrovské štěstí. First canto, chapter 3, verse number 4. Zpěv první kapitola 3, sloka 4. Krishna is the source of all incarnations. Krishna, název kapitoly Krishna je zdroj všech inkarnací. And we can chant the verse together. Paśyanty rūpam adabhra-cakṣuṣā. Paśyanty rūpam adabhra-cakṣuṣā. Paśyanty rūpam adabhra-cakṣuṣā. Paśyanty rūpam adabhra-cakṣuṣā. Sahasra-pādoru-bhujānanādbhutam. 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 Sahasra-mūrdha-śravaṇākṣi-nāsikaṁ. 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 Sahasra-mauly-ambara-kuṇḍalollasat. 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 Paśyanty-rūpam adabhra-cakṣuṣā. Paśyanty-rūpam adabhra-cakṣuṣā. Sahasra-pādoru-bhujānanādbhutam. Sahasra-pādoru-bhujānanādbhutam. Sahasra-mūrdha-śravaṇākṣi-nāsikaṁ. Sahasra-mūrdha-śravaṇākṣi-nāsikaṁ. Sahasra-mauly-ambara-kuṇḍalollasat. Sahasra-mauly-ambara-kuṇḍalollasat.
paśyanty rūpam adabhra-cakṣuṣā sahasra-pādoru-bhujānanādbhutam sahasra-mūrdha-śravaṇākṣi-nāsikaṁ sahasra-mauly-ambara-kuṇḍalollasat sahasra-mauly-ambara-kuṇḍalollasat paśyanty rūpam adabhra-cakṣuṣā sahasra-pādoru-bhujānanādbhutam sahasra-mūrdha-śravaṇākṣi-nāsikaṁ sahasra-mauly-ambara-kuṇḍalollasat Ladies. Paśyanti. Vidí. Adaḥ. Podoba puruši. Rūpam. Podoba. Adabhra. Dokonalý. Cakṣuṣā. Očima. Sahasra-pāda. Tisíce nohou. Uru. Stehna. Bhuja-ānana. Ruce a obličeje. Adbhutam. Úžasné. Sahasra. Na tisíce. Mūrdha. Hlavy. śravaṇa. Uši. Akṣi. Oči. Nāsikam. Nosy. Sahasra. Tisíce. Mauli. Girlandy. Ambara. Oděvy. Kuṇḍala. Náušnice. Ullasat. Které se třpytí. Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki. Oddaní svýma dokonalýma očima vidí transcendentální podobu puruši, který má tisíce nohou, stehen, paží a obličejů. Jak úžasné! Na tomto těle je na tisíce hlav, uší, očí a nosů. Jsou ozdobeny tisíci helmicemi a třpicími se náušnicemi a jsou též okrášleny girlandami. Význam. Se svými hmotnými smysly nemůžeme vnímat transcendentálního pána. Nejdříve musíme své smysly postupem odané služby očistit
A teprve poté se nám Pán sám může zjevit. Bhagavad Gita též tuto skutečnost potvrzuje, když říká, že transcendentální Pán může být realizován pouze prostřednictvím čisté oddané služby. Védy praví, že jen oddaná služba vede k Pánovi a jen oddaná služba umožňuje, aby se nám Pán také zjevil. V Brahma Samhitě se také dozvíme, že oddaní, jejichž oči jsou potřeny balzámem oddané služby, mohou Pána vidět nepřetržitě. Informace o transcendentální podobě Pána lze obdržet pouze od osob, jejichž dokonalé oči, potřené balzámem oddané služby, jim umožnili skutečně Pána uzřít. I v hmotném světě se setkáváme s touto situací, kdy místo, abychom viděli na vlastní oči, vnímáme skrze oči a zkušenosti těch, kteří určité věci viděli nebo zažili dříve. Je-li tomu tak i v záležitostech hmotných, pak tím spíše to bude platit ve věcech transcendentálních. Je nutné mít patřičnou trpělivost a vytrvalost, protože jen tak můžeme uskutečnit transcendentální věci, které se týkají absolutní pravdy a jejich různých podob. Pro začátečníka absolutní pravda podobu nemá, ale pro zkušeného oddaného je transcendentální podobou. Je transcendentální podobou. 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 Form. Yes. Okay. Paśyanty do rūpam adabhra-cakṣuṣā sahasra-pādoru-bhujānanādbhutam sahasra-mūrdha-śravaṇākṣi-nāsikaṁ sahasra-mauly-ambara-kuṇḍalollasat. Oddaný svýma dokonalýma očima vidí transcendentální podobu puruši, který má tisíce nohou, stehen, paží a obličejů. Jak úžasné! Na tomto těle je na tisíce hlav, uší, očí a nosů. Jsou ozdobeny tisíci helmicemi a třpitícími se náušnicemi a jsou též okrášleny girlandami. It's interesting that Srila Prabhupada gave this title to this chapter. Krishna is the source of all incarnations. Je zajímavé, že Srila Prabhupada nazval tuto kapitolu Krishna je zdroj všech inkarnací. In that title he's given a purport to the whole chapter. V tom názvu dává vlastně výklad k té celé kapitole. And he's also, we may say, echoing Srila Jiva Goswami. Taky se dá říct, že tady vlastně opakuje to, co říká Srila Jiva Goswami. Who is emphasizing this one verse which comes later in the chapter. Which verse number is it? 28, I guess. Který zdůrazňuje ten jeden verš z této kapitoly, myslím, že to je 28. Ete changsa kala pungsa krishnastu bhagavan svayam indrari vyakulam lokam mridayanti yuge yuge. 28. Yeah. That indeed, of all these different avatars, Krishna's too. There are so many avatars. Krishna's too, but Krishna is Bhagavan Swayam. He is the original Bhagavan, Supreme Lord. Ten verš říká v podstatě, že existuje spousta různých inkarnací, ale Krishna je ten Bhagavan, ten nejvyšší pán. And Jiva Goswami goes much further with that statement. He says, actually, this is a key verse for understanding the whole Bhagavatam. A Jiva Goswami jde ještě dále a zdůrazňuje, že tento verš je klíčový verš pro pochopení celého Bhagavatamu. It's just this Krishna's to Bhagavan Swayam, 4 words.
Jsou to jen ta 4 slova. Krishnas tu Bhagavan Swam. has major significance. Ty mají takový nesmírný význam. And Srila Prabhupada translated that statement, we can say hundreds, if not thousands of times, with the phrase in English, Krishna is the supreme personality of Godhead. A Srila Prabhupada přeložil tento výrok vlastně tou frází, která se vyskytuje tam na 1000krát. Krishna je nejvyšší osobnost božství. Krishna je nejvyšší Osobnost božství. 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 Yes. Božství. Okay. In Polish, Krishna jest najwyższa osoba Boga. Yeah. So, in this chapter, we're getting we're getting a response, an answer to one of the questions in the previous chapter by the sages of Naimisharanya. V této kapitole nacházíme odpověď na otázku z předchozí kapitoly, kterou pokládají svědci z Naimisharanya. One of their questions was about the avatars. Please describe for us, tell us about the Lord in his many avatars. Jedna z těch otázek byla o avatárech. Prosím, popiš nám různé avatáry Pána. Now, this is a question which you don't hear very often. People are not asking, tell me about the avatars of the Lord. To není velice běžná otázka. Lidé se většinou neptají, prosím, řekni mi o avatárech Pána. Most people don't have any idea of such action, if they accept that there's a Lord, that he has avatars. I když někdo přijímá, že existuje Bůh, tak nechápe, že existují také avatárové. It's all being described in this chapter in a very summary form. It's like we're just getting a list of avatars. Tato kapitola popisuje takovým, shrnuje to a je tam vlastně jenom takový seznam těch avatárů. And sometimes lists can be very useful. A někdy seznamy mohou být velice užitečné. For example, as a mnemonic device. Například mohou seznamy sloužit jako mnemotechnická pomůcka. You have this word also, mnemonic. That which helps the memory. Je to něco, co pomáhá paměti. So it's a nice little exercise one can do is just to kind of go through quickly the different avatars to remember them. Je to takové malé cvičení, které můžeme někdy dělat, prostě jenom si tak procházet rychle ten seznam těch avatárů a vzpomínat tak na ně. There's going to be again in chapter 7 of Canto 2, again there will be a list of the avatars. V 7. kapitole 2. zpěvu bude znova seznam avatárů. And when you come to that list, you might think, didn't we already have this list? No a když budete číst tam ten seznam, tak si řeknete, ale teď to už tam jednou bylo předtím. Well, yes and no. No ano, ale i ne. No, ano, ale i ne. Because, yes, it's kind of the same, but it's more expanded. Ano, je to trochu stejné, ale je to ještě trošku rozšířeno. And the end of the list in chapter 7 of Canto 2, there are not one verse referring to Lord Krishna, but 10 verses. V té 7. kapitole 2. zpěvu na konci toho seznamu
není jeden verš o Pánu Krišnovi, ale 10 veršů. Now, what is happening here? Tak co se tady děje? One feature of the Bhagavatam as a whole is that it's starting small and spiraling around and getting more and more detailed, or it's going from the general to the specific. Jeden z rysů Srimad-Bhagavatamu je, že on vlastně jde v takové rozšiřující se spirále a popisuje ty věci znovu, ale více do široká, do větších detailů. So, in the first canto, we're just getting an introduction. V prvním zpěvu dostáváme jenom úvod. An introduction is, sometimes it's like, if you've ever been to a classical music concert. Byli jste někdy na koncertě klasické hudby? Yes, no. Ano, ne. So, in some forms of classical music, the beginning part will be what's called an overture. Na některých druzích klasické hudby na začátku bude část zvaná overtura. And the overtura, it will bring in some of the musical theme, or all of the musical themes in a short way. A ta předehra vlastně uvede ty nějaké melodie toho celého díla zkráceným způsobem. Or in classical Indian music, at least North Indian music, Hindustani music, they have in the beginning what's called alap. A nebo na začátku v klasické hindustánské hudbě mají na začátku té skladby něco, čemu se říká alápa. The alap, there's no percussion, there's no rhythm. Tam není žádný rytmus, žádné bicí nástroje. And the singer or else the player of, let's say, sitar or flute, she is gradually presenting the raga, the range of notes and the relations of the notes. A ten zpěvák nebo hráč na sitar nebo flétnu tak začne prezentovat ty různé, tu specifickou rágu a všechny ty, zahraje tam všechny ty noty, které tam budou. And is usually starting from lower notes and working gradually up to the higher notes. A většinou to začíná nižšími tóny a pak se to propracovává k těm vyšším tónům. So something like this is happening in this first canto. Tak něco podobného vidíme v prvním zpěvu. But especially what's happening in the first canto is we're hearing about the two principal, the listener and the speaker of the Bhagavatam that will be introduced in the last two chapters. A specificky, co vidíme v prvním zpěvu, je ten vztah mezi přednášejícím a posluchačem. To je v těch posledních dvou kapitolách. And leading up to that, we're hearing about how qualified they are. As Maharaj Parikshit is very qualified as a king, and then how qualified Shukadev Goswami is. A slyšíme o tom, jak hodně kvalifikovaný je ten posluchač Maharaj Parikshit a jak kvalifikovaný je přednášeč Shukadeva Goswami. Posluchač. Listener, yeah. So this is preparing us to really listen to the Srimad-Bhagavatam, beginning with Canto 2, Chapter 1, verse number 1. Takže tohle nás vlastně připravuje na to, aby jsme byli schopni opravdu poslouchat Srimad-Bhagavatam, který začíná vlastně druhým zpěvem první kapitolou, prvním veršem. Another way of thinking of Canto 1 is it's priming the pump. A další způsob, jak můžeme přemýšlet o prvním zpěvu, je, že on tak jako zahřívá tu pumpu. I was for some time
living in the Gurukul in Mayapur where they have hand water pumps. Nějaký čas jsem pobýval v Gurukule v Mayapuru, kde mají ty ruční pumpy na vodu. And sometimes to get the pump to start working, first you had to get a bucket of water from some other source and pour the water down into the pump. A aby ta pumpa začala pumpovat vodu, tak někdy bylo potřeba donést kýbl vody od někud jinut a nalít tu vodu vlastně do toho pístu dovnitř. And then you pump a few times and then it starts working. Pak se zapumpovalo několikrát a pak to začalo pumpovat. So we also need some priming of our mental pumps. Takže my taky potřebujeme takhle připravit svoji mentální pumpu. Mentální pump. And here I want to give you a little suggestion for something you can do to prime your pump, your mentální pumpu. A tady vám chci dát takový malý návrh, co můžete udělat, jak můžete připravit vaši mentální pumpu. These I wanted to say, I think these white knitted vests are very nice. Myslím, že ty pletené svetříky jsou velice krásné. As one of the ladies knitted these. Dělal tady někdo z místních matáří? Very nice. Nice, the vests. Moc pěkný ty vesty, co mají božstva. Yeah. So, do you want to hear my tip about priming the mental pump for Bhagavatam? Chcete slyšet můj tip, jak připravit svoji mentální pumpu pro Bhagavatam? Yes. You can make experiment. Můžete udělat experiment. Over the next 7 days. Dalších 7 dní. That before the Bhagavatam class begins, Předtím, než začne přednáška z Bhagavatamu, each of you individually takes the Bhagavatam and you read the verse and the purport of the verse and the purport which is going to be discussed that morning. Každý z vás před přednáškou, která probíhá ráno, tak ještě před tou přednáškou každý z vás jděte do Bhagavatamu a přečtěte si verš a výklad. Ten verš, který bude ráno potom na přednášce. It's not so difficult. Není to tak těžké. But it takes a little thinking in advance. Ale vlastně je potřeba myslet na to dopředu. And you have to make note of which verse is going to be discussed. Musíte tedy vědět, jaký verš bude ten den se diskutovat. And here's why I'm saying it's an experiment. A proto říkám, že je to experiment. Because I suggest that you will find that if you do this, especially if many devotees or all the devotees do this, then the Bhagavatam class will be much more lively. Protože já říkám, že když vy to uděláte, nebo aspoň většina, nebo všichni oddaní tohoto začnou dělat, tak potom, co se stane, že ta přednáška z Bhagavatam bude mnohem živější. Because you will have primed the pump. Protože už budete mít připravenou tu pumpu. And from your pump priming process, you may see something, you may read something that makes you wondering, makes you thinking, makes you say, I want to hear some discussion about this. Protože v tom procesu, jak se na to budete připravovat, tak vás třeba napadnou nějaké otázky nebo nějaké zajímavé body, uvidíte v tom významu a budete si říkat, no to jsem zvědavý a chtěl bych tohleto probrat. And then there can be some nice discussion because there's some interest.
that's been awakened. Potom tam může být nějaká diskuse, protože je tam nějaký zájem probuzený. The opposite extreme, everyone who has given Bhagavatam class knows the challenge. Opačný extrém zná každý, kdo někdy dal Bhagavatam přednášku, tak tam je taková výzva. That the devotees are all facing you and they're all kind of like, so, you better be able to entertain us. Když odaný takhle naproti vám sedí s takovým výrazem ve tváři jako no, tak teď se zvědavý, jak nás budeš bavit. We're watching our watches. We want to. You better have a good, interesting, funny story for us. My se díváme na hodinky a doufám, že budeš mít pro nás nějakou legrační, pěknou příběh. And the poor devotee who's trying to give some lecture and try to give some inspiration and try to get us receiving and appreciating is banging his or her head how to get us going. A ten ubohý odaný, který dá tu přednášku, tak se musí velice namáhat a snažit, aby nějakým způsobem ty odané prostě rozhýbal. You ever had that experience? Měli jste někdy takový zážitek? Zkušenost? So this is my suggestion. Tak tohle je můj návrh. Okay, now let's look a little at the verse itself. Se podíváme na ten samotný verš. Paśyanti, Prabhupada translates the devotees see. Paśyanty, Prabhupada překládá jako, že odaný vidí. The word itself simply means they see. To samotné slovo znamená jenom oni vidí. And the verse does not indicate, nowhere in the verse do we have the word devotee. A v tom verši ale nikde není zmíněno slovo odaní. Now, someone may wonder, where is Prabhupada getting it that it's the devotees who see? A v tom překladu je napsáno, že odaní, tak si někdo se může divit, kde Šrila Prabhupada, jak na to přišel, že tam jsou ty odaní, kteří vidí. I didn't have time to check, but I would be willing. No, we don't gamble. I'm probably he has read this in one of the commentaries. The commentators explain. Já jsem neměl čas to jako kontrolovat, ale pravděpodobně to bylo napsáno v některém z komentářů předchozích acharů. Prabhupada is doing this a lot in his translations. He's weaving something from another commentator into his translation. Šrila Prabhupada to dělá velmi často, že vlastně vloží do svého překladu něco z komentářů předchozích acharů. The acharyas follow a tradition a certain tradition when they do commentary, when they write commentary. They're actually doing 5 things in their commentaries. Acharyové mají takovou tradici, že když píšou nějaký komentář, tak tam dělají vlastně takových 5 věcí. Not necessarily all 5 for one commentary, for one purport, but a combination of 1 or 5 of these, 1 to 5 things that they will do. Nemusí všech těch 5 aplikovat při psaní každého významu, ale minimálně 1 nebo až 5 z těch věcí vždycky dělají. Would you like to know what these 5 things are? Chtěli byste vědět, jakých to je 5 věcí? Okay. The first is called padacheda. První se nazývá padacheda. And this is simply showing or telling where the word divisions
rūpam. This is one word, this is the next word, and this is the next word. A to vlastně jenom rozebírají, jak se rozdělují ta slova v tom verši. Tady končí jedno slovo, tady začíná další slovo. Srila Prabhupada is doing this by giving us the transliteration. Srila Prabhupada to dělá tím, že tady dává ty překlady slovo od slova. Because if you look at the Devanagari script, for example, it wouldn't be paśyanti ado, it would be paśyantyado. Kdybyste se totiž podívali do toho Devanagari písma, tak tam by nebylo napsány dvě slova, jako jsou tady paśyanti ado, ale bylo by to dohromady. And it would be rūpam adabhra-cakṣuṣā, as it looks like one word. A pak by tam bylo další jedno slovo, jako rūpam adabhra-cakṣuṣā, jako jedno dohromady. Now, this is often not a big issue because it's simple it's easy to know where the words are divided. A toto není většinou velký problém, protože je celkem snadné vidět, jak se ty slova rozdělují. But sometimes it can be a little tricky. Ale někdy to může být trošku ošidné. For example, we have Rupa Goswami's Nectar of Instruction, Upadeshamrita. Například v Upadeshamritě Rupy Goswamiho. And we have this verse, atyahara-prayasascha prajalpo niyamagraha. Tam je ten verš atyahara-prayasascha prajalpo niyamagraha. You know this verse. Znáte ho? Now, this word niyamagraha is, you can divide it in two different ways. A teď to slovo niyamagraha se dá rozdělit dvěma způsoby. And you can, either way, you have proper Sanskrit grammar. A ať to rozdělíte jakýkoliv z těch způsobů, vždycky to bude sanskritsky správně. So it can be either niyama agraha or it can be niyama agraha. Takže buď to bude niyama agraha nebo niyama agraha. There's two other options, but they wouldn't make quite any sense. Existuje ještě dvě další možnosti, ale ty by nedávaly moc smysl. So we won't bother with that. Tak o to se nebudeme starat. But you know about this. It's intentional in this case that it has two different possibilities. Takže vy to znáte a v tomto případě je to záměrně, že tam jsou ty dvě možnosti. Because the whole verse is about what not to do in devotional service. Don't eat too much. Protože celý ten verš je o tom, co nemáme dělat v udané službě. Nepřejídat se. Don't endeavor too much. Nesnažit se příliš. Which is a favorite for when we're feeling a little lazy. Což se nám hodí, když jsme trošku líní. Prabhu, Rupa Goswami says we shouldn't over-endeavor. Prabhu, Rupa Goswami říká, že se nemáme příliš snažit. So let me sleep. Tak mě nech spát. And Prajalpa, of course, we know this is not helpful for our spiritual life. Prajalpa taky víme, že není dobrá pro duchovní život. And niyama agraha, to be neglectful of niyama, is also not good. A niyama agraha, to znamená nestarat se o niyama, to taky není dobré. Regulation, rules. A to znamená regulace a pravidla. But we also know it's equally bad to do what? Niyama agraha. Ale taky víme, že stejně špatné je dělat co? Niyama agraha. To make regulations into our religion. Udělat si z těch regulací naše náboženství. The International Society for Rules and Regulations. Mezinárodní společnost pro pravidla a regulace. No, that's not our program. Ne, to není náš program. Which means we have to use our intelligence to know how to get the balance between not neglecting and
over-regulating. Což znamená, že musíme použít inteligenci, aby jsme mohli rozlišovat mezi tím zanedbáváním regulací a zase, aby jsme se do toho moc nezapletli. But alas, I digress. A I finally stumped our translator. To digress is to go into some detail and get off the track. jo, tak ale teď jsem odbočil trošku od našeho tématu. The second thing that commentators do is padartoti. Druhá věc, kterou dělají ty komentátoři, je padartoti. This means giving word meanings. To znamená, že dávají významy těch slov. And this can be a little frustrating when you're trying to learn, trying to learn Sanskrit and learn to read commentary. You want them they'll give you an explanation of some word, but their explanation's also in Sanskrit. And you don't know this word, and you don't know that word. A to může být trošku frustrující, když se snažíte učit sanskrit a teď oni tam vysvětlují v tom komentáři jedno slovo, ale oni to vysvětlují zase v sanskritu a vy neznáte tamto slovo a tohle slovo neznáte. So the commentators assume that their readers know Sanskrit pretty well. Takže ti, kdo píšou ty komentáře, předpokládají, že ti čtenáři znají dobře sanskrit. Srila Sridhar Swami especially does this a lot. He's often simply clarifying these first two things. Často tohle dělá Srila Sridhar Swami, že jenom vlastně vyjasňuje tyhle dvě věci. But there's a third thing that commentators do, and that is to clarify the grammar of a verse. A je ještě třetí věc, kterou dělají komentátoři, a to je, že objasní gramatiku těch slov. Sanskrit, I probably like Czech, is a highly inflected language. Inflected means it has prefixes and postfixes that identify the function of a word in a sentence. Český jazyk pravděpodobně taky podobně jako sanskrit má hodně takových předložek a přípon. Předpon a přípon, že oni tam vysvětlují. Who is the sort of founder acharya of Sanskrit grammar knowledge. Někdy budou citovat Pániniho, který je takový zakladatel acharya gramatiky sanskritské. He's ancient Sanskrit grammarian, even though his name sounds like he's an Italian opera singer. Je to dávný sanskritský gramatik, přestože jeho jméno zní, že je to italský operní zpěvák. So, the fourth, are we still interested in this topic? Zajímá vás ještě tohle téma? Yes. Okay. Now it starts to get more A interesting. teď už je to zajímavější. The fourth thing they do is called Vakya Yojana. They're clarifying the meaning of sentences. Čtvrtá věc, co dělají, je Vakya Yojana, to znamená, že objasňují významy vět. And we could say that this is what Srila Prabhupada is doing by his translation of each verse. A dá se říct, že Srila Prabhupada tohle dělá vlastně ve svých překladech verše. Of course, there's different kinds of genres of literature, some which is more poetic emphasis and some which is more giving propositional statements. Existují různé literární žánry, některé jsou více jakoby ve stylu poetickém, některé že vysvětlují různé prostě výroky a věci, které jsou tam vyjádřeny v té větě.
And all of this is there in the Bhagavatam. There's a wide range. A všechno z toho se nachází v Bhagavatamu, je tam široké spektrum. And finally, the fifth aspect of commentary is what's called akṣepa samadhana. A pátý aspekt těch komentářů je akṣepa samadhana. What is that? This is literally answering objections to the statement which is being made in the verse or the passage. A to znamená, že se pokouší odpovědět na otázky, které vzniknou vlastně z toho výroku v tom verši. So, this is more the form of argumentation, some point of debate maybe there. Takže je to vlastně taková argumentace nebo nějaký bod k diskuzi. There may be some doubt which the commentator wants to argue against. Může vzniknout nějaká pochybnost, proti které ten komentátor dává argumenty. And we can say that's what Srila Prabhupada is doing in this particular purport of můžeme today. říct, že tohle právě Srila Prabhupada dělá v tom dnešním výkladu. Essentially, he's focusing on this very first word, paśyanti, they see. On se v podstatě koncentruje na toto jedno slovo, paśyanty, oni vidí. And he is addressing the possible doubt which is not expressed explicitly. A odpovídá na možnou pochybnost, která tady doslova není vyjádřena. And the doubt is, do they see? A ta pochyba je, Is it possible to see the Lord with thousands of feet and heads and garlands and eyes and ears and dress and ear ornaments? ta pochyba je, vidí oni, je možné vidět tu podobu, která má tisíce nohou, stehen, paži, obličejů, očí, uší, nosů, girland a náušnic a všeho. A tak dál. In Polish. Prabhupada is saying, yes, it's possible, and here is how it's possible. A Prabhupada říká, ano, je to možné, a tady je, jak je to možné. It's first he's saying how it's not possible with materialized senses. It's not possible. Nejdřív říká, jak to není možné, a to je s hmotnýma očima a smysly. And it is possible by spiritualized senses. A možné to je s duchovněnými smysly. So that's essentially, this is one way we can appreciate what is happening in the Bhagavatam and what's happening with the commentaries. Takže tohle je jeden způsob, jak můžeme oceňovat to, co se děje v Bhagavatamu a to, co se děje v těch komentářích. And I just explained all of this because I find it helpful to appreciate especially what is Prabhupada doing in his commentaries, his purport. Já si mám tohle všechno vysvětlit, protože je to něco, co mě osobně pomáhá, abych oceňoval to, co Srila Prabhupada vlastně dělá ve svých překladech, ve svých komentářích. So this is something else you can practice as when you read a purport, you can ask yourself, so what is it that Prabhupada is arguing against? Takže když čtete ten výklad Srila Prabhupada, tak se můžete ptát, proti čemu tady Prabhupada argumentuje. The technical term would be purva-paksha. What is the preliminary position which he is countering with Siddhanta? Technický název by byl purva-paksha. Co je ta
ta teze, proti které on argumentuje v tom svém, které on dává siddhantu. And we can say in the very last sentence, he is addressing another issue which is tied in with, or is implied with the verse. A v poslední větě vlastně oslovuje další problém, který se vztahuje k tomu verši. Because the verse is describing Vishnu as having thousands of all these different aspects of form, and so the doubt can be, does God have form? Protože ten verš popisuje ty různé tisíce podob různých boha a pochybnost může být, má Bůh podobu? So in a very compact final sentence, A v té velice takové shrnující poslední větě Prabhupada says, in a sense he agrees with the Purva Paksha. Yes, for the neophyte, the Lord has no form. nejdříve jakoby souhlasí s tou Purva Pakšou, říká, že Last sentence of the Jo. purport. a říká, pro začátečníka absolutní pravda podobu nemá. But he is in transcendental form to the expert servitor. Ale pro zkušeného oddaného je transcendentální podobou. Transcendentální. Okay. Podobo. Yes. In other words, Prabhupada is inviting us to become expert servitors. Jinými slovy, Šrila Prabhupáda nás vyzývá k tomu, aby jsme se stali zkušenými oddanými. And then, of course, the whole process is what we're doing is learning how to be expert servitors. Celý proces je, že my se učíme stát expertními služebníky. Prabhupada always appreciated when someone was expert at something. Šrila Prabhupáda vždycky oceňoval, když někdo byl v něčem expert. It means whatever we're doing to get better at it. To znamená, cokoliv děláme, tak se v tom zlepšovat. Getting better at chanting Hare Krishna, for example. Zlepšovat se například ve zpívání Hare Krishna. We can practice to be better at chanting. Můžeme praktikovat, aby jsme v tom zpívání byli lepší. And I always like to quote my godbrother Mahatma Prabhu. I think he visits sometime. No. No? Já často cituji mého hrkuně bratra Mahatmu Prabhu, Who wrote this very, very powerful little booklet called Japa Affirmations. on napsal takovou malinkatou brožurku, knižečku, která se nazývá, těžko přeložit, výroky o džapě. Výroky o Japě. Something like that. A džapa, afirmace, to je cizí slovo. Jo. Yeah, some of you know this little booklet. He has 20 positive present tense statements. Je tam 20 pozitivních výroků v přítomném čase. And the first of these is, I welcome the holy name, I welcome the Maha Mantra as I begin to chant my rounds. První z těch výroků zní, já vítám svaté jméno, já vítám Mahamantru, když teď právě začínám zpívat. And the second one is, I happily and easily chant the holy name. A druhý výrok je, já šťastně a snadno zpívám svaté jméno. And the third one is, when I chant, A I chant. třetí výrok je, když zpívám, tak zpívám. And another one is, when I chant Hare Krishna, I switch off my world and I turn on Krishna's world.
A další z těch výroků je, když zpívám Hare Krishna, tak vypnu svůj svět a zapínám Krishnův svět. Zapinam. Switch on. Yeah. Yeah, so like that, we can make affirmations. Yes, and one of them is, when I chant, I always endeavor to improve my chanting. Takže takhle můžeme používat tyto afirmace a další je, že když zpívám, tak se vždycky pokouším to zlepšovat. So this is something else you can do. You can, write down your own affirmations. To je další věc, kterou můžete zkusit udělat, že si sepíšete třeba své vlastní takovéto výroky. Present tense and positive. These are the two rules for an affirmation. Pro tyto výroky afirmace jsou dvě pravidla, je to v přítomném čase a je to pozitivní. You can also do this with respect to reading Prabhupada's books. To samé můžete zkusit udělat ve vztahu s čtením Prabhupádových knih. I started doing this myself. You can start with, I read Srila Prabhupada's books every day. Já sám jsem to začal dělat a můžete třeba začít s takovým výrokem, já čtu Prabhupádovy knihy každý den. Now you might say, no, I can't write that because it's not true. Ale vy můžete říct, no ale já tohle nemůžu napsat, protože to není pravda. Maybe it's not true yet, but by writing it, you start to think, yes, okay, I can do this. Možná, že to pravda není teď, ale když to začnete dělat, tak vás budete inspirováni a řeknete si, no, ale mohl bych to začít dělat. And this way the affirmations become true. You realize what you are saying in the affirmations. Takže tímto způsobem ten výrok, ta afirmace se stane pravdou, že začnete dělat to, co ten výrok vlastně říká. Grantara Srimad-Bhagavatam ki Jai. Hare Krishna. So, what are you going to do as an experiment for 7 days? Takže co budete dělat dalších 7 dní jako experiment? We will read the verse of the Bhagavatam. When? Kdy? Před přednáškou. Before the lecture. Very good. A ještě pokračovat s experimentem z minulého týdne. And we will continue with the experiment from last week. Oh, what was the experiment? Který trvá do středy. And it lasts until Wednesday. What is that experiment? Ví to někdo? Všechno je milost. Že všechno je Krishna milost a vidět to tady tím způsobem. We will try to see that everything is Krishna's mercy and to try to appreciate this. Very good. Then you can combine the two experiments. Můžete zkombinovat dohromady ty dva experimenty. It'll be a double power experiment. To bude mít dvojnásobenou sílu. So, Hare Krishna, anything we should discuss? Měli bychom něco diskutovat? No? Everything's okay? Clear? Všechno jasné? Thank you very much for the very nice points you made. Just 2 questions according to Bhagavatam discussions. Maybe we can combine them. First one, as this verse was describing that devotees, how they see the transcendental form of the Lord. So we see that, or we're supposed to see the Bhagavatam the same way. But often we try to grasp Bhagavatam with so-called maybe mundane logic, not with the transcendental logic. We have some experience from our life, and we try to command Bhagavatam in such way, like one thing. And the second thing is, what could we do
to increase the attendance of Bhagavatam class. Some devotees cannot attend, so it's okay, but sometimes we see that even devotees who live in the temple, they don't have so much interest to go for Bhagavatam class. Chceš to přeložit? Já to přeložím na hlas asi. A tam se na dvě věci, víceméně první věc je, že častokrát komentujeme Bhagavatam. Dnešní verš mluvil o tom, jak oddaní vidí Krishna. Tak jakož Krishna je Bhagavatam, měli bychom taky vidět i Bhagavatam podobným způsobem, jak je to popsaný, ale často komentujeme Bhagavatam na základě nějaké světské logiky nebo našich zkušeností, na základě transcendentální logiky, jak by to mělo být na základě toho verše. A druhá věc, otázka, jak obecně zvýšit návštěvnost Bhagavatam lekcí, protože občas vidíme, že dokonce chrámové oddaní nemají takový zájem do návštěvy Bhagavatam lekcí. Yeah, how do we apply our reasoning to things which are not seeming to go by reason? Takže jak můžeme aplikovat naše rozumové schopnosti na věci, které se zdá, že nejde aplikovat rozum? Well, I would say the first ingredient is a combination of patience and humility. Já bych řekl, že první předpoklad je kombinace trpělivosti a pokory. And part of the patience is the determination that I'm just going to keep seeking understanding. A část té trpělivosti je, že budu odhodlaný, že já budu jenom pokračovat v tom hledání. Which is what Lord Narayan says in the fourth of the Chaturshloki Bhagavatam in the second canto. Což pan Narayan tu stejnou věc říká pan Narayan v čtvrtém zpěvu Chaturshloki, druhém zpěvu Bhagavatamu. Etavadeva jignasyam tattva jignasanatmana anvaya vyatirekabhyam yasyat sarvatra sarvada. Sarvatra, everywhere, sarvada, all the time. Všude a pořád neustále hledat. Keep searching, keep searching, Pokračuj a hledej dál. Keep the ears and eyes open. Udržuj oči a uši otevřené. So much more can be said. We have developed, we means the Shastra Advisory Council of the GBC, have developed a course in what is called hermeneutics. Tolik o tom by se dalo říct. Náš šastrický poradní výbor vyvinul pro GBC kurz, který se zabývá hermeneutikou. The course book includes a supplement which is something like 250 pages of answer to your question. A ta příručka k tomu kurzu obsahuje ještě doplněk, který má asi 250 stránek, kde se odpovídá na tu tvoji otázku. So that's all that I will say on that point. Takže to je vše, co řekl k tomuhle bodu. On the second point, how to inspire more devotees to attend the class. A k druhému bodu, jak inspirovat více oddaných, aby chodili na přednášky. Find ways to make the class more interesting. Tak najdi způsoby, jak udělat tu přednášku zajímavější. This is a challenge. We want to make it more interesting. Výzva, chceme, aby to bylo zajímavější. I think one point is that here we may be doing sometimes too much of the niyama agraha. We're being a little too rigid with the sort of standard formula of how a class goes.
Někdy možná se může stát, že právě se zaměstnáme v té niyama ágraze, že jsme příliš přísní a zkostnatělí v tom, vlastně jakou formou vypadá, jakou formu má ta přednáška. I think what we need is more effort to get discussion going. Myslím, že je potřeba větší snaha o to, aby se více rozjela diskuze. And encouraging everyone to participate. A povzbudit všechny, aby se toho účastnili. I was just hearing, maybe some of you saw it was posted on internet, this GBC strategic planning thing. They have this books are the basis interviews. You know? Právě nedávno jsem viděl, je to na internetu, strategická komise plánování GBC, tam dává takovou sérii prostě krátkých videí, jak se jmenuje? Knihy jsou základ. Která se jmenuje Knihy jsou základ. And they sometimes include also a short video of a devotee simply speaking his realization about reading Prabhupada's books. Někdy tam dávají krátká videa, kde oddaní popisují své realizace při čtení Prabhupádovy knih. So yesterday I just noticed, I was surprised to see Bhakta-Tom. Včera jsem tam byl překvapen, že jsem tam viděl Bhakta-Toma. I know Bhakta-Toma, he's in Hong Kong. A ten Bhakta-Tom, já ho znám, on je z Hongkongu. And he's been Bhakta-Toma for years and years. On byl strašně moc dlouho Bhaktou. I don't know, I never asked him why you're not initiated. He's Bhakta-Tom, he's happy. It's okay. Já jsem se ho nikdy neptal, proč nedostali zasvěcení, ale byl spokojený, že Bhakta-Tom. But he's a very enthusiastic devotee. He does so much service. Ale je to velmi nadšený, oddaný a dělá spousta služby. So here he was giving a short interview, and he was explaining that since quite some time now, he's part of a group of devotees who meet. I guess they've been meeting online. Takže on tam vysvětloval, že on je teď už docela dlouho členem nějaké skupiny, která pořádá vlastně internetová setkání. They meet regularly and they read Prabhupada's books. Takže oni se tam setkávají a čtou Prabhupádovy knihy. But he says, he explains, it often happens that they only read very short, a few minutes, and then it gets into discussion. On tam vysvětlil, že oni často se jim stává, že čtou jenom pár minut a pak se to vlastně změní v diskuzi. And the discussion may go on for quite some time. A ta diskuze pokračuje dlouhou dobu. But his main point was that this group, they've been meeting for so long, he said, they've become genuine, deep friends. No a on tam vysvětlil, že co se stalo, že tahleta skupina se stala skutečnými a opravdovými přáteli. They've become friends such that they can feel completely free to express themselves, their doubts, their concerns. Stali se až tak velkými přáteli, že se cítí úplně jako svobodně, že můžou svobodně vyjádřit svoje pochybnosti a svoje srdce prostě otevřít. And as a result, he said, the reading becomes so rich. A on říká, že výsledkem toho je, že to čtení se stalo tak prostě úžasné. So I think that what Bhakta-Tom describes is what we're all looking for. Takže já myslím, že to, co Bhakta-Tom popisuje, že to je to, co všichni hledáme. So we may have to be a little creative to see how to foster that kind of culture. Takže musíme být trošku tvořiví, aby jsme hledali způsoby, jak posílit tento druh kultury. And there's another point, and that is Shastra is, the word Shastra is related to the word Shastra, and Shastra means weapon.
Další bod je, že slovo šástra pochází od slova šastra a to je zbraň. And Shastra is what we want to imbibe to defend ourselves, defend our spiritual life, and also to defend against opposing ideas. Takže šástra je něco, co chceme do sebe vstřebat za tím účelem, aby jsme jednak obránili svůj duchovní život a abychom bránili vlastně se proti opozičním ideám. Unless there's a feeling of a need for such protection, there will not be a feeling of a need to hear and imbibe and study Shastra. A dokud nemáme ten pocit, že se potřebujeme chránit, tak nebudeme mít inspiraci právě získávat, studovat a jít do hloubky šáster. Okay, I think we've put our translator to enough work for this morning. Takže jsme unavili překladatele. So thank you all very much. Děkuji vám moc krát. And I wish you a nice, inspiring day today. Přeji vám dneska krásný, inspirující den. Srila Prabhupada ki jai, Grantara Srimad-Bhagavatam ki jai, Gaur Premanande.